Ahoj, vítám tě u dalšího videa a z našeho nového studia u Q&A. Než se do něčeho pustíme, tak možná bychom si mohli říct, proč tohleto celé vzniklo. Nebo spíš, jakoby, proč jsme tady teďka vevnitř a nejsme někde venku. Tak je to z toho důvodu, že je zima, což asi sám pociťuješ, protože tohle video bude zrovna aktuální a nevyjde v létě, když ho natáčím v lednu. Ale co jsem vám chtěl jakoby říct, jelikož náš tým prostě pomalu expanduje na YouTube, i když ne nějak jako závratnou rychlostí, tak jsem se já rozhodl, že to chce trošku jakoby vylepšit vizáž. A už je to nějaký pátek, co jsme natáčeli video, nevím, o nějakých motorech, anebo nějaký povídací video, a vždycky jsme v tom videu měli nějaký takový divný modrošedivý plachty. Možná vám sem dám screen, abyste si to jako líbí bavili, pokud jste na tomhle kanále nový. Takže jsem se rozhodl, že tady prostě uděláme menší upgrade. Není to teda ještě komplet, ještě čekáme na pár jakoby věcí, které se musí udělat, ale to asi přijde časem, doufám. Než se ještě teda vrhneme na video, tak bych tě požádal o jednu věc. Zkontroluj si dole odběr, jestli tě ho náhodou YouTube nezrušil, protože YouTube z nějakého důvodu odmazává odběry. Nevím, jestli to je jako novinka, nebo jestli to je jako deal, ale prostě jako měsíčně nám zmizí 20 odběratel. Možná to je taky naším obsahem, možná to je náma, nevím, ale vím, že jakoby spousta lidí už to řešilo jakoby z jiných YouTuberů. Samozřejmě nám můžeš zanechat like, ještě když jsme u těch lajků, tak určitě, když se ti to video nebude líbit, nahoď nám dislike, protože YouTube zase zavedl pro změnu jinou novinku, a to je, že neukazuje dislajky. Tím pádem to může někoho mást, že to jako třeba nikoho nedislajkuje. Ale my ty dislajky vidíme. Nevidíme třeba konkrétně od koho, ale vidíme prostě, že tam ty dislajky jsou. Takže určitě, pokud se ti video nebude líbit z nějakého důvodu, nechci psát do komentářů proč, tak to tam dej. My aspoň budeme vědět, že to video stálo za starou bačkoru. No a asi se pomalu vrhneme na to hlavní, proč jsme dneska se tady sešli. Koukneme se na ty Q&A. Otázky mám z YouTube, co nejčastěji spadají pod videama, a že jsme měli nějaký posty na Instagramu a Facebooku. Možná jsme něco dávali i na YouTube, jelikož to zpracováváme jakoby v celém týmu, takže úplně nemám přehled, kde co je. Ale nějaký výtažek tady mám, kluci z marketingu mi to tady připravili, takže asi se na to rovnou můžeme vrhnout. Ještě teda jedna věc k tomu studiu, kdyby se vám nezdálo, jak tady je světlo třeba nebo něco, tak opravdu se s tím světlem učím. Pořídili jsme si sice kameru, kterou jsem se pokusil nějak nastavit, takže doufám, že tohle video nebude úplný propadák, protože bych byl naštvaný. Jenom z toho důvodu, že jsem jako ne úplně vyhodil moc peněz, ale prostě, že jsem jakoby investoval do lepší kvality a ta kvalita by byla horší, mě by to fakt jako osobně mrzelo. Ale je to první pokus a vždycky se člověk musí jakoby zdokonalovat. To samé máme na motorkách. Když to tak vezmu, tak první rok jsme jezdili nic moc, nebo já jsem jezdil nic moc, druhý rok jsem tak jako nezačal moc dobře, ale ke konci roku jsem to pochopil, takže věřím tomu, že třetí rok by mohl být lepší. Ale to nebudu vás tím zdržovat a rovnou se do těch pustíme na ty otázky. Mám jich teda připravených 10 a pokud vás tohle video bude bavit, tak bychom si mohli udělat třeba další video, kde bude třeba dalších 10. Ale nejsou všechny otázky technické, takže se nemusíte bát, že by to tady bylo nudný. K čemu se seřizují ventily? Když je nebudu seřizovat, hrozí nebezpečí? Hele, hrozí i nehrozí. Tak jako nejdřív, jako pokud jako se neseřizuješ, tak ta motorka ti blbě pojede. A pokud na tom budeš jezdit dál a nebudeš to řešit, tak pak jako si tu motorku určitě můžeš jako zničit. No. To jako 100%. Proč se seřizujou? No, seřizujou se proto, aby ta motorka byla jakoby v nejlepší kondici, nebo respektive ten motor byl v nejlepší kondici a neměl prostě problémy, jako třeba, nevím, střílení do vejfuku, nebo prostě blbě startoval. Jo, těch věcí tam může být víc, proč to tak je, ale tyhle jsou jako nejzásadnější. Takže ventily se seřizujou jednak jako preventivně. Preventivně já třeba osobně při každý výměně voleje si zkontroluji vůle, jestli jsou furt stejný, nebo jestli se to nějak změnilo, aby ten problém nepřišel, až budu třeba někde s někým závodit, jako to by mě mrzelo. Takže z toho důvodu
se sryzou ventily, aby prostě se ti ta motorka jednak jako nezničila a za druhý předcházíš tomu, že by si mohl mít nějaký problémy s motorem. Takže doufám, že jsem ti na tuhle otázku odpověděl dostatečně a asi se posuneme na další. Zase technická, ale to je v pohodě, za chvilku se to přehoupne. Máš problémy s typem motoru, který je na Demonu X? Demon X je moje závodní motorka na okruhy a mám tam motor EX 140. Pro někoho, kdyby ještě byl chtěli vidět detaily, tak tam mám i ostrou vačku, přední zapalování. S motorem, když jsem jezdil dřív jako hobby, jen tak jako s kámošem tady po loukách, po lesích, tak s tím jako skoro žádný problém nebyl. Vlastně víceméně se občas vyčistil karburátor, když byl zanesený, nebo se řídili ventily, ale to není jako žádná závada. V podstatě jsme s tím dřív žádný závady neměli, nejezdili jsme na tom nějakých 150 motohodin, možná i víc, už si teďka přesně nepamatuju, než se to všechno prodalo. A bylo to v pohodě, no. Od té doby, co jako jezdím takhle závody, tak ty motory mi přijde, že měním stejně často asi jako trenky, jako. Ne, to zase jako přeháním. Ale jako ty motory při tom závodění odcházejí víc, ale to si nemyslím, že je problém jenom jakoby X, ale je pravda, že se ke mně nějaký motory dostaly, měly zaseklou třeba převodovku nebo potkaný píst s ventilama, ale jako to se může stát podle mě u každého motoru, to se ti může stát jako na velký crosse, to se ti může stát na silniční motorce. Jo, a ještě vlastně u jednoho motoru to jsem si zničil sám, to se mi nějak zničila klika nebo ložisko na ojnici, se nějak rozpadlo a motorka jako by úplně v jednom místě prostě ten motor, jak kdybyste zašlápili zadní brzdu a zaflekovali. Ale to je prostě život, takže si myslím, že ty motory za tu cenu, co jsou, když je využíváš tak jako normálně a nelítáš si takový kudly jako mi na okruhu, tak si myslím, že je úplně v pohodě. Zajímavá otázka. Znáte chabry Speedbike Brothers? Osobně neznám, ale psal jsem si s nima, nebo respektive s jedním z nich, myslím, že s Petrem, a domlouvali jsme se, jestli bychom někdy třeba zajezdili. Přijde mi jako, že jsou to jako sympatiáci podle toho, co natáčí. Vlastně mi docela i přijde mi, že jsou jako my, když jsme byli v jejich věku. Takže já nemám nic proti. Doufám, že jsem odpověděl. Osobně neznám, přes chat jsme se nějak domlouvali, klidně si můžeme jako zajezdit, kluci to vědějí, a až bude čas, tak se můžeme v pohodě domluvit. Jo, já mám taky dobrou otázku. Kolik jede projekt za 4000 korun? Ale neměřili jsme, kolik přesně jako jede. Mám tam převod 1441. Tak myslím, že s tímhletím poměrem se prodávají většinou jakoby crossový pitbiky a udává se u nich 70 až 80 km v hodině. Byť si myslím, že to není jako úplně důležitý údaj, kolik to jede, ale jako myslím si, že to bude těch 70-80. Plánuješ postavit velký motard? Ale taky mě to napadlo, ale koukal jsem na ten rozpočet a ten rozpočet je velký. Já bych to prostě jako neutáhnul finančně a zase mít tady motorku, na který jako se nedá skoro nikde jezdit, to mi přijde jako nesmysl. To radši si budeme tady stavět jako pitbajky, uděláme si třeba nevím 5-10 pitbajků a budeme tady na nich společně jezdit. Myslím si, že to bude třeba i jako částečně pro vás zajímavější, protože teďka se budeme pokoušet víc věcí natáčet a budeme se snažit i tu kvalitu zlepšovat. Na té kvalitě teďka momentálně pracujeme. Ale opravdu na velkýho motára nebo na velkou motorku se ani nějak jako nechystám. Víc jsem si loni udělal řidičák, že jakoby budu jezdit na velký motorce, ale nějak jsem ještě se neodhodlal motorku koupit a ani to nějak v plánu nemám. Ale každopádně dobrá otázka. Kdo je všechno členem týmu? Teď přemýšlím úplně, abych neřekl něco, čeho bych mohl litovat. Ale ty nejhlavnější postavy, třeba co vídáte vy na YouTube, je můj brácha, je to Dan, je to Dominik, teďka aktuálně prostě. Jinak členy týmu beru i jako lidi, kteří nás podporujou, samozřejmě, za to musím poděkovat, hlavně vám, co nás podporujete. A je úplně jedno jak, jestli to je jako tím, že za náma přijedete a pomůžete nám s něčím, nebo můžu já přijet za vám a s něčím si jako nějak pomůžeme. Je to věc, která mě třeba osobně hrozně dobíjí. Jako zní to divně, je to možná kliše, ale já tomu prostě věřím, že lidi by si měli pomáhat. Takže asi jsem divnej. Pojedete Moravia Cup? Zjišťoval jsem si nějaký pravidla teďka přes Vánoce, co se všechno musí zařídit. Zjišťoval jsem to od
různých jezdců, co tam jakoby jezdili, a zjistil jsem to přímo i od, myslím, že vedoucího. Určitě bych se tam rád podíval, protože jednak jsme říkali, že ten projekt jakoby směřujeme na to, že vlastně jsme ho chtěli zkusit na závody, aby jsme vám i přiblížili to, jestli je takhle jakoby poskládaná motorka. Ne úplně nekvalitní, jako v podstatě to byl jakoby dobrý, jakoby možná i kup, bych řekl. Jsme postavili za, i s tím kupem jsme za 12 tisíc udělali prostě motorku, jako nebudu řešit jakoby nějaký jakoby věci okolo toho. A chtěl bych skválně vidět, jestli ta motorka bude konkurenceschopná jakoby ostatním motorkám. To jsem koukal, jezdí tam hodně ICFka a velký stompy, takže si myslím, že konkurence v tomhle bude jako fakt velká. Byl jsem teďka nedávno, to máme tady taky nějaký video, jezdit právě v Dolanech, tam je motokrosová dráha. A tam je úplně jako nechutila, no, to musím jako říct, ale bylo to i způsobený podle mě tím, že jsem na té motorce jel jako poprvý a neměl jsem to ošahaný. Byť je to CRF 50, jakoby typ, tak si myslím, že by to mohla by to dát, věřím tomu. Takhle vzniknul vlastně i Démon, taky jsme ho postavili z ničeho nic a v prvním závodě v roce 2020 jsem stál na bedně se 140 proti 160, takže ono všechno jde, stačí, když chceš. Chystáte se na Rival Trophy? Na Rival Trophy se jakože chystáme, jakože bychom to chtěli jet, ale nechystáme se ještě jako teďka jakoby fyzicky, nebo to jsem řekl asi blbě, ne, jakože bychom se nechystali fyzicky, já už jsem teda jako konkrétně musel začít běhat kvůli prohraný sázce s mým bráchou. Motorku jako trochu jako ladím na závody, ale není to úplně jako, že bych to teď jako striktně hrotil. Furt nemám ještě udělaný motor na ní, potřebuji si tam dát konečně už 160, kterou jsem sehnal, a to je asi tak zatím všechno. No, ale jako v plánu určitě Rival Trophy máme. Chtěli bychom to zajet, protože nás to baví. Asi se rovnou pustíme na další otázku. Takže na Rival Trophy se chystáme prostě. Dají se nějak jednoduše popsat rozdíly mezi EX, Zhongshan a Daytona motory? No, jednoduše určitě asi dají, protože ani jinak bych to nedokázal momentálně popsat. Ver to tak, že EX a Zhongshan jsou motory, které jsou zhruba stejně drahý a zhruba stejně kvalitní. Liší se, myslím, že v hlavní věci je převodovka, že každý ten motor má jinou převodovku. A tyhle dva motory oproti Daytoně se liší hlavně v tom, jakoby v ceně, protože oba dva dohromady jsou furt levnější než Daytona, ale Daytona zase si to vybíjí tím, že je prostě mnohem kvalitnější, jako není to prostě, že by ten motor byl zbytečně předražený, ale ten motor má větší výkon, větší krouťák, je z kvalitnějších jako materiálů, takže pokud chceš jako, máš peníze a chceš kvalitnější motor, tak určitě kup Daytonu, jenom teda musíš jí víc jako dávat jako to lásky, no. Nechceš jako zničit úplně motor, nevím, kolik teďka stojí 35 tisíc, nebo kolik 39 už možná stojí ten motor. To je skoro jak celý pitbike, nebo možná i jinak který. Takže určitě to je asi nejjednodušší jako rozdíl, no. Podle čeho bych si měl vybrat pitbike? Podle mě by si měl vybrat pitbike podle toho, co jakoby od toho jako očekáváš. Když se budeme bavit o nějaký kvalitě, tak by si měl uvědomit, jestli chceš jako něco levnějšího, dražšího nebo nejdražšího. Prostě podle toho by si měl jakoby rozmyslet, co pak, jo. Protože v každý jakoby cenový kategorii určitě najdeš víc typů pitbike a víc značek. Záleží, která se ti bude líbit a na který se budeš nejlíp cítit. Měl by si i třeba to nějak zkusit ošahat, sednout si na to, jestli to jakoby to, co to jakoby od toho očekáváš. Určitě by ses na to měl podívat, vyzkoušet si to, zjistit si, jestli máš jakoby k tomu nějakou jakoby technickou podporu. Určitě by ses měl vybrat motorku někde, kde dostaneš prostě nějakou jakoby jistotu toho, že když se to jakoby pokazí, měl by si mít tu možnost si to tam nechat buď opravit u toho prodejce, anebo aspoň aby ten prodejce měl všechny náhradní díly k té motorce. To by si měl vždycky jakoby ověřit, protože to, že si koupíš sice třeba motorku o nějakých pár tisíc levnějc než jinde, ale už zase jakoby ztratíš tu možnost do budoucna toho, že ti tu motorku, dejme tomu, dá někdo dokupy, pokud ty to sám neumíš, tak je ti to vlastně k ničemu, a pokud na tu motorku nebudeš mít ty konkrétní díly, které třeba jsou jenom pro tu motorku toho prodejce, no tak seš vlastně v past. Ušetřil si sice prachy, ale teďka budeš co řešit, jako budeš tu motorku jako prodávat, protože na to nemáš díly, nebo skáně někde díly. Podle toho bych si asi tu motorku vybíral.
To nejdůležitější si myslím, že jsem řekl. Jak moc jste vázaní na Delphos? Můžete testovat konkurenci a nehejtit jí? Vysmátej smajlík. Hele, můžeme si dělat, co chceme. To je asi na té spolupráci úplně nejlepší. Můžu si jakoby v podstatě jakoby kopnout, do čeho chci, protože naše spolupráce není o tom, že jakoby jsem striktně jako Delphos, ale akorát jsem prostě jakoby od nich mám podporu. Výhodnějc díly, navzájem si děláme jakoby reklamu, Delphos mi dělá reklamu u nich, já zase dělám reklamu u nás, aby jsme prostě tu komunitu pitbajku rozšířili a není to vázaný na tom, že prostě hele, tady máš prachy a prostě zhejtuj tamhle to, víš co. Já si na těch motorkách rád vždycky svezu, jaký já z toho mám pocit, tak ten pocit jsem se snažil vždycky do těch recenzí dát. Teďka mám v plánu jakoby testovat jiný motorky, které nejsou s Delphosem vůbec spojený a myslím si, že tam neuvidíš žádný rozdíl, že prostě to je stejný. Já to tak aspoň vnímám, že to je prostě stejný, že naše spolupráce není vázaná na tom, že prostě musím razit jakoby cestu jedný, dvou značek, která se prodává prostě v Delphosu, jako o tom to jako fakt není. Proč zrovna Delphos? Jednak jsou to fajn lidi, nemám s nima jako sebe menší problém. Skávali jsme se v roce 20, ono už je vlastně 22, takže ono, když řeknu loni, tak furt si myslím, že jsem v roce 21. V sezóně 2020 jsme se potkali čistě náhodou v depu a nějak jsme se tam nějak dali do řeči, už ani nevím, jak to vzniklo. Jo, už vím, jak to vzniklo. Potkal jsem tenkrát Martina na dráze a tomu to nějak přestalo jet a já jsem pak jel depem a chtěl jsem se mu jít jakože vysmát, kamarádsky, že jo? A úplně jsem čuměl, že prostě jsou to jako fajnoví lidi, víš co, úplně jsem už jako v tu chvíli jako by měl jako dobrý pocit, že jako bychom mohli spolu třeba jako něco většího vytvořit, protože Martina jakoby ty pitbajky fakt baví a mě ty pitbajky baví tak. Pro mě to je hobby a to, že to tady všechno jako takhle jakoby zlepšujem, je ten vizuál pro vás, tak to dělám, protože já to tak chci. Není to tak, protože bych musel. Koukněte se k nám na YouTube a uvidíte, že prostě nemáme jako takových odběratelů ani takový čísla, že bychom si mohli dovolit jako natáčet ty věci, jako za mě, natáčet ty věci jako kvalitnějíc, protože ty čísla na to nemáme, ale já to tak dělám a já chci, aby ty videa prostě vypadaly dobře. Hold prostě i někdy s těma videama strávím jako zbytečně až moc času a nevěnuju se třeba jako jiným věcem, kterým bych měl, když mě to občas mrzí, protože třeba i upřednostním jakoby nějaký natáčení něčeho před rodinou, což jakoby určitě jakoby není jakoby fajn, ale je to prostě nějaká závislost, jo? Ale to jsem odbočil už zase po několikátý od té hlavní otázky a to bylo proč. Takže proč Delphos? Z toho důvodu, že jsou to sympatiáci, baví mě s nima kecat, baví mě s nima jezdit, těch věcí je spousta, jo. To bych asi tuto otázku ukončil. A myslím, že těch otázek bylo nakonec víc než 10, že jsem už vzal něco z příště, kdyby náhodou nějaký příště nebylo, tak aby ty otázky nepropadly do nějakého zapomnění. Já určitě jsem hrozně rád, že si na tohle video koukal a doufám, že jsi ho dokoukal celý, protože tím nám taky pomáháte. Hrozně rád bych byl, kdybys tam nahodil odběr, dal jsi nám tam like, napsal nám nějaký třeba další otázky do komentáře a my uděláme příště ještě nějaký třeba Q&A video. Určitě bych ho nevydával hnedka takhle brzo, dal bych tomu nějaký odstup, třeba zase za půl roku nebo něco takového. Ale videa tady ze studia, který ještě teda není hotový, určitě nějaký budou. Určitě tady ještě něco spácháme, nějaký video, nějakou stavbu, mám tady něco připraveného, nějakou motorku, budeme tady pokoušet se natočit vám nějaký jiný videa, nějaký návody, na který asi jen tak taky nenarazíte na YouTube, protože návody, ty jsou naše, podle čísel, na který koukáte, spoustě z vás jsme pomohli, takže jestli na to zrovna koukáš a my jsme ti nějak pomohli, nahoď nám tam určitě like a napiš minimálně 10 lidem, ať tam dají odběr, protože to nám pomůže nesmyslně a vystřelí nás to někam úplně do výšin, víš co, kámo. No a s tímhle bych se asi s váma tady rozloučil, protože už jsem tady zase nějakou dobu. Další video máme v plánu natočit zhruba, nakolik vyjde sezóna ježdění na motardovém pitbajku a určitě už brzo by mělo konečně vyjít video o tom, co je vlastně ten můj special motard, kterým jezdím, zač vlastně a jak to vzniklo, protože
v té době, kdy jsem ho kupoval, tak jsem ani neměl ponětí o tom, že bychom někdy něco začali my natáčet na YouTube. A vlastně v podstatě skoro ani jako žádný mi nebylo v tu dobu, protože tenhle tým vlastně je založený nevím kdy, v roce 2008, 2009, něco takového. Facebook máme od roku 2010 a jezdili jsme tenkrát s kámošem nějakou dobu tady různě po loučkách a tohle, ale pak na dlouhou dobu umřelo, no. Já jsem na to neměl čas, on na to neměl čas a mě to prostě chybělo, no, takže jakoby tohle to vzniklo a zase jsem odbočil od tématu, sakra. Ale no každopádně bude to video o tom démonovi, to jsem sliboval, že bude do konce roku, stejně jako tohleto Q&A, ale věřte, že to stojí hrozně námahy to natočit dobře a sestříhat i ty záběry, co mám natočený. Takže bude to, je se na co těšit a my se vidíme příště. Čau.